po roce čekání je to tady. Na Karlovarském festivalu bude mít jeho film Zátopek konečně tento pátek premiéru. Po takových legendách jako Samotáři, Jedna ruka netleská nebo Ve stínu to bude jeho 7. celovečerní film. Od 7 let se pohybuju ve filmařském prostředí a tak jsem do sebe spoustu věcí nasákl jako houba. Svěřil se jediný syn slavného kameramana Miroslava Ondříčka. Producent a režisér David Ondříček mým úterním hostem. Vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezké úterý přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Když čekáte na veřejnou projekci svého filmu o rok déle, než jste původně měl, není to svým způsobem vyčerpávající, že pořád jakoby tu první etapu tvorby nemáte uzavřenou? Je to tak? No, je to věc, kterou jsem nezažil, málo kdo to zažil. Je to vlastně do jistý míry velmi nepříjemný, vyčerpávající, nevím, ale vlastně už bych to moc zažít nechtěl. Je lepší film dokončit a pak ho uvést. Plus ještě bych chtěl uvést to, že samozřejmě ještě ta situace, neuvádíme film úplně do situace, která by byla naprosto komfortní. To je taky druhá věc, která mě dost nervózňuje. Jinými slovy, máte trochu strach o budoucnost toho filmu? Já se snažím tomu slovu strach jako vyhýbat, teda, ale mám určité obavy, no. Mám určité obavy, ale ty nikdy ničemu nepomohly, takže se spíš snažím prostě jít s hledím otevřeným dopředu a tomu filmu pomáhat, aby ho mohlo vidět co nejvíc lidí. Když jsem se dívala na trailery k tomu filmu, tak kromě skvělých výkonů Václava Neužila, tak ale mě zaujalo, že se všechny věnují vlastně věcem se sportem svázaným. Je nějaký rozměr Emila Zátopka, který je nesportovní, který má vaši pozornost? No to doufám. Já myslím, že všechny ty trailery se nevěnují jenom... Tak možná jsem neviděla všechny. Je pravda, že my máme jich víc a vlastně jsme se snažili nabídnout plnou škálu. Máme třeba trailer, který se věnuje třeba jenom Martě, nebo více věnuje politice, teda Daně Zátopkový, jsem řekl Martě, který se věnuje tomu jejich vztahu, který se věnuje těm sportovním přípravám, neobvyklým Zátopka, těm sportovním věcem. Myslím si, a možná mi to potvrdí i lidi, nebo potvrdili vlastně, kteří ten film měli možnost vidět, že ten film zaprvé není čistě sportovní, naopak tam na ten sport se vlastně určitou dobu i čeká v tom filmu, je tam určitý dramatický vývoj a mě vždycky zajímalo, protože ukazovat jenom sport, který můžeme vidět v televizi, by asi v kině nikoho nezajímalo. Mě zajímalo vlastně, co bylo zatím, proč vlastně ten Zátopek běhal, co se skrývá vůbec za tím jeho obrovským úspěchem. A další věc, myslím, že ten film, někdo už říkal, že by se měl jmenovat Zátopkovi, je tam opravdu velký prostor pro vztah Dany a Emila Zátopkových. Teď se samozřejmě musím zeptat, co je zatím, že Zátopek běhal. To samozřejmě bych byl mnohem raději, kdybych vám mohl odpovědět tím filmem, ale tam prostě říká se, že každý běžec, zvlášť běžec dlouhých tratí, protože to je opravdu jiná disciplína, jak sám Zátopek říkal, chceš-li něco vyhrát, běž sprint, chceš-li něco zažít, běž maraton, tak Zátopek opravdu utíkal vlastně celou dobu před něčím. Jak jsem chtěl říct, co ostatní běžci dlouhých tratí, protože když jsem viděl třeba filmy o ultramaratoncích, tak tam byli vedle sebe lidi, kteří měli buď obrovskou tragédii v rodině, nebo byli vyléčený buď z alkoholismu, nebo z určité závislosti. A Zátopek se narodil ve velké chudobě, vlastně v malinkaté místnosti v Kopřevnici, kde žilo 7 sourozenců a rodiče a narodil se do velmi takové jednoduché rodiny a on byl člověk, který byl
částečně jednoduchého myšlení, ale částečně v podstatě velice složitého. On uměl 8 světových jazyků, dokázal se všude, kam ho vysadili, tak se dokázal s přáteli dohovořit. Byl velice, velice vzdělaný v podstatě. Ale jestli mohu, on tedy utíkal před tou počáteční chudobou jeho rodiny nebo před čím? To bych pokračoval právě dál. Jo. Takže vlastně, tak tedy pokračuji. Pokračuji. Začalo to teda touhle s tou malou místnostkou, s který on prostě se chtěl dostat. Dostal se k Baťovi do Zlína, kde už to byl dost unikát. No a tam se mu otevřel svět, když v 19 letech běžel jarní běh a nechtěl ho běžet, stěžoval si na bolest v koleni, kterou evidentně simuloval, nakonec musel běžet a skončil v běhu, kterýho se zúčastnil asi 1000 lidí, skončil na druhém místě. A tam ho vlastně vítěz Krupička, tehdejší velice schopný běžec, ho pozval prostě, aby si šel zatrénovat s nima na stadion, tak on to udělal, no a otevřel se mu nový svět a on prostě běžel dál a dál a teď jsem řekl takový trošku expozici filmovou, naštěstí v tom našem filmu je to trošku rafinovanějším způsobem, než to říkám já a určitě výrazně lepším, ale on prostě začal utíkat později to bylo před tíhou doby, před i určitýma selháníma, kterých se v životě dopustil, i od určitých tlaků, který prostě měl jak v rodině, tak mezi svými přáteli a běžel dál a dál, až si doběhl pro ty vítězství. Když mluvíte o těch určitých selháních, co pokládáte za jeho největší selhání? Jsou to ta jeho politická extempore nebo něco jiného? Tak především bych chtěl říct, že on byl teda velice v podstatě tajuplná postava, i když vlastně mediálně vypadá jako takový jednoduchý mluvka, který dělá pořád nějaké vtipy a pořád mění ty historky. Tak když jsem se prokousával vlastně tím materiálem a především, když jsem dělal dokumentární film o Emilovi Zátopkovi a měl jsem možnost vyspovídat jeho kamarády, soupeře, ale i lidi třeba ze zahraničí, měl jsem úžasný rozhovor se správcem helsinského stadionu, který opravdu plakal, když jsem se optal na Zátopka a vlastně mi popisoval i fyzicky, mi ukazoval, jak Zátopek dobíhal do cíle maratonu, tak a teď jsem se zamotal. Tak mi řekněte jenom, jakou váhu tíhu dáváte, jo, ano, už to mám. Jeho politickým, už jsem zpátky. Já nevím, jak bych to nazvala. Už jsem zpátky. Tak prostě jsem objevil, že za tím Zátopkem je ještě něco jiného, jo? Má prostě svý tajemství a má... Já mám pocit, že se vám nechce do té otázky, kterou jsem již dvakrát nastolila. A tak možná já té otázce udělám antré. Mnozí historici byli popravdě znepokojeni, když z Emila Zátopka měli pocit, že se dělá nějaká ikona, zvlášť morální ikona. Říkali, já teď najdu správný citát, třeba Petr Blažek, on opakovaně selhal ve svém životě, byl využíván komunistickou propagandou v 50. letech velmi bezostyšně. A já se prostě ptám, jestli tenhle rozměr, totiž, že se Emil Zátopek přes své, a to nebudeme stále opakovat, nesporné sportovní úspěchy, nechal komunisty tímhle způsobem vytěžovat, tak pokládáte to za nějaký výrazný handicap jeho, nebo ani ne? Obrovský handicap, ale pro něj to bylo vlastně typické pro jeho osobnost, že do něčeho šel po hlavě, pak to přehodnotil, udělal něco opravdu hrdinského, pak to odvolal a pak prostě znovu třeba selhal a znovu udělal něco hrdinského. Takže to byl takový typický rys jeho povahy. Samozřejmě je dobré si uvědomit, že Zátopek, jeho vrchol kariéry byl od roku 48, dejme tomu do roku 52,
52-53, to byly ty nejsložitější doby, kdy Zátopek jako komunista ze začátku nastoupil do celé té své kariéry po hlavě, účastnil se nejrůznějších komunistických akcí a tak dále. Pak je taková ta věc kolem Milady Horákové, která je velice sporná a velice složitá. Jenom bychom možná měli připomenout, co je to za věc kolem Milady Horákové. No, stalo se, že vyšel článek vlastně v Rudém právu, který byl podepsaný Emilem Zátopkem, a ten článek mluví o takovou prapodivnou řečí, o souhlasí vlastně s tím přísným potrestáním jako z inscenovaných procesů a procesu kolem Milady Horákové. Bylo to pouhých 17 dní před popravou Milady Horákové. Zátopkovi se později ohradili proti tomuhle článku. Pavel Kosatík například v knize Eml Běžec píše, že evidentně ten článek nepsal Emil Zátopek, ale v každém případě tam byl pod ním podepsán. Dál se mluví o určitých seznamech, které se podepisovaly, jakoby souhlasné seznamy s přísným potrestáním zase Milady Horákové a celé té skupiny. A je zase důležité si uvědomit, že to podepsali v podstatě skoro všichni sportovci z ATK. Pravděpodobně to podepsalo až přes 1 000 000 lidí u nás. Jo. Takže to jsou takové selhání, které z našeho pohledu určitého se zdají nepochopitelné. Z pohledu té doby už tomu třeba víc rozumíme. Jasně, ale vy jste řekl, že to jeho chování politické, mm-hmm. Zátopkovo, bylo dané tím, že do všeho šel po hlavě, bez velkého rozmyslu. A mě by zajímalo, jestli, a pak se zase omlouval, změnil názory a tak dále, tak jestli třeba konkrétně za tu formu určité podpory trestu smrti pro Miladu Horákovou, tak jestli taky řekl někdy, později třeba, že udělal chybu nebo ne. Pokud vím, tak Zátopek o tom nikdy nemluvil a Dana Zátopková rázně říkala, že nikdy nic takového nepodepsali, v podstatě nechtěla o tom ani slyšet. Takže není zač se omlouvat, jasně. Ne, to takhle to jako není zač se omlouvat, když to zpochybnila, řekla, že to neudělali, tak prostě se k tomu takhle tímto způsobem vyjádřila. Je dobré to vidět v kontextu ještě s jinými událostmi. Samozřejmě tato ta událost je, když se na ní podíváme s určitými klapkami na očích, tak se dá velice lehce odsoudit. Když to vidíme v širším kontextu, tak můžeme spíš porozumět té době. Já osobně, ještě bych jenom chtěl dodat, já osobně vždycky spíš nechápu ty lidi, kteří nutili vlastně jiné lidi, aby udělali takovéhle činy, a na ty trochu zapomínáme, na ty STBáky a různé hajzly, když to Já vám rozumím, jasně, ale jenom se snažím dopidit toho, co se děje vlastně uvnitř špičkového atleta, který je světově úspěšný, že tady dělá výkladní skříň komunismu, jehož atributy v 50. letech v té době už přece byly vidět. To nebylo něco, že možná jsou komunisté z tého dní. Ne. Tam už bylo vidět, že nejsou. No, dá se to nazvat určitým selháním. Samozřejmě z dnešní doby je vidět jako zcela jistě, že nejsou, ale zase je dobrý si říct, v jakém stavu byly média. Jo? Ve chvíli, kdy Zátopek se narodil, jeho otec byl zakládající člen komunistické strany, byli ve velice chudé rodině, měli velice úzký přístup k médiím, na stěně jim visel Stalin s Leninem zádu, tak Zátopek vyrostl jako komunista, opravdu tomu věřil, a tenkrát se opravdu veřejně hlásalo, ty média byly opravdu naprosto dezinformovaný nebo nabitý dezinformacemi, a hlásilo se, že ta skupina Milady Horákové, že jsou to americký agenti a usilují o životy spoluobčanů. Já si myslím, jsem naprosto přesvědčený, že v těch 50. letech ten Zátopek tomu opravdu ještě stále věřil, i když je to z dnešního pohledu zcela nepochopitelné. Samozřejmě jiné situace vznikly později. Je to především rok 68, kde už Zátopek prozřel, dalo by se říct, a šel velice hrdinsky na Václavské náměstí, oblíkl si uniformu, vzal si zlatou olympijskou medaili a začal vlastně lidi vyzývat
k ozbrojenému odporu, což když jsem se ptal naivně Dany Zátopkové, co si myslela, že se stane potom, jestli si myslela, že budou mít nějaký postih, tak Dana Zátopková říkala, já myslela, že nás zavřou nebo popravějí. Takže takhle se na to dívali v tom roce 68. Protože ještě žili v těch 50. Přesně letech. Přesně tak, ona vyloženě řekla jako Horákou. Když už jste zmínil ten 68. pane Ondříčku, tak ale i tohle byly věci, které potom odvolal. Je to tak? Zrovna tohle nikdy neodvolal, ale podepsal třeba 2000 slov, což později odvolal a je také ta kauza kolem Viléma Nového, kolem Studeného ohně, ale to se dostáváme, že den by byl nám pro nás málo. Ne, rozumím, ale teď mě zajímáte vy ve vztahu k Zátopkovi. Rozumím. Takže má tenhle váš film ambici oslavovat Emila Zátopka, nebo i ukazovat prostě, jaké složité a někdy až trochu děsící prostě konotace tam zněly v jeho životě. To by bylo velice lživé, kdybych pouze oslavoval Emila Zátopka. Já jsem chtěl ukázat Zátopka a jeho příběh takový, jaký byl. To byl můj základní ten požadavek, když jsem začal pracovat na tomhle filmu a toho jsem se dle mého názoru nikdy nespronevěřil. Přiznám se, že se snažím primárně nehodnotit jeho činy a primárně nedělat závěry, nedělat výsledky z toho žádné, ale spíš opravdu ukázat, jak to bylo a dopřávám divákovi, aby si závěr udělal sám. David Ondříček, hostem Osobnosti Plus. Stalo se vám někdy, že jste ze svého rozhodnutí něco, co jste prohlásil, odvolal? Tak určitě se mi to stalo někdy, to bych asi opravdu lhal, kdybych řekl, že ne, ale přiznám se, že si teď nespomínám vyloženě co. Já si jenom snažím představit si, že z jiného než vlastního rozhodnutí nějakou věc odvolávám, třeba na tlak komunistické strany nebo na tlak společenské atmosféry, já nevím, já si to nedovedu představit. Ale ptám se vás, jestli jste rozšifroval, co vlastně na Emila Zátopka mělo takový vliv, speciálně v 60. letech, že jakoby přehodnocoval v uvozovkách své názory. Tak já si myslím, že především to byly obavy o rodinu, obavy o Danu. Dana byla, jak říkali komunisti, z problematické rodiny. Její tatínek, její strýček byl v exilové vládě, její tatínek byl dlouhou dobu vyslýchán gestapem. Oni měli za sebou jako velice těžké chvíle v životě a myslím si, že když komunisti to dokázali jako i na výrazně statečnějších lidech, takže se jim to povedlo částečně i u Zátopka. Vy jste mimochodem s Danou Zátopkovou ještě do jejího skonu byli v čelém kontaktu samozřejmě. A bavili jste se s ní o těchto věcech? Ne, nebavili. Vůbec? Vůbec. Jak je to možné? Nechtěl jsem to s ní, já jsem ji poznal někdy ve 94 letech a zabrousili jsme na ty Emilovy, například teda na ten, tak když jsem řekl vůbec, tak na ten rok 68 nebo tak, ale spíš jsem Danu Zátopkovou nechával mluvit, nešel jsem do ní, nechtěl jsem jí působit nějaké trauma nebo nešel jsem do ní. Ne, abyste mi dobře rozuměl, mě vůbec nejde o to jít do někoho, ale spíš se dozvídat, jak třeba ona z téhle rodiny prožívala takové to vlastně úzké spojení s komunistickou stranou, myslím jejího muže. Snažil jsem se především přečíst její knihu Život pod olympijskými kruhy. Snažil jsem se mluvit s lidma okolo ní, ale přiznám se, že o politických věcech jsem se s ní nebavil z jediného prostého důvodu, že jsem viděl, že ona se o tom bavit nechce. Ale vůbec. Jasně, je nebo není pravda, že také nechtěla, aby nic politického bylo v tom filmu?
To jsme se nikdy k tomuhle z tomu nedostali. Ona říkala jednu věc, že chce, aby ten film byl pravda. O to jí opravdu šlo, to říkala od začátku. Nechtěla, aby Zátopka, jak říkala, hrál nějaký Čičmunda. Chtěla, aby prostě vypadaly ty atletické věci tak, jak vypadaly, a chtěla, aby v tom filmu bylo všechno pravdivý. Já jsem to pochopil tak, včetně politických věcí, a o to jsem se také snažil. Václav Neužil pro ní byl Čičmunda? Ne, to ještě neznala Václava Neužila, ale všichni herci pro ní byli Čičmunda, jo. Takže ona vlastně na začátku říkala, že by chtěla, aby atlet se naučil hrát, protože to pravděpodobně považovala za větší možnost, než aby herec se naučil běhat. Abyste dokázali, že snáze se herec naučí běhat. Bylo zajímavé ve finále, že potom teda, co všechno ten Vašek podstoupil, tak když jsme ukázali Daně kus filmu, ukázali jsme jí 5000 metrů v Helsinkách, ukázala jí to na jejich 97. narozeninách Marta, tak Marta říkala, že Dana říkala, jo, takhle to přesně bylo. A pak jsme ještě fotili teda ty posvátné lítka na Vaškovi Neužilově, ukázali jsme, jestli jsou jako ty vychvalované lítka na Emilovi Zátopkovi, protože to bylo to, a co... A ona řekla, to by šlo? Přesně tak. David Ondříček je mým dnešním hostem. Mě by zajímalo, jestli takováhle role pro Václava Neužila, kde musel na to i fyzicky strašně moc trénovat, jestli jsem to dobře pochopila, tak jestli má v sobě potenciál vlastně tomu herci i změnit život, protože nakonec se tak nadechne toho sportu a toho, co mu to může dát, že u toho třeba zůstane. Byl tohle případ právě jeho? No určitě mu to změnilo život a změnilo mu, on se hlavně změnil během toho natáčení, jo, že my jsme začali natáčet a Vašek vlastně přišel jako Emil Zátopek, teď už tam začal, tak jako mluvil s tím lehčím moravským přízvukem, a dokonce jsem pak jako tak seděl a přijela tam Česká televize a koukám se na toho Vaška, co dělá, a on odpovídá do České televize na otázky, ale odpovídá ne jako Vašek Neužil, ale jako Emil Zátopek. Jo. Takže myslím si, že on se opravdu proměnil, a já si myslím, že vlastně ten film do jisté míry změnil nás všechny, kteří jsme mu byli nejblíž nějakým způsobem. Jak změnil vás? Já jsem zachytila taky v rozhovoru s vaší partnerkou, že jste se i vy změnil během natáčení. Tak za prvé se ptám, jak, a za druhé, jestli je to změna trvalá. Já doufám, že ano. Teď řeknu možná něco, co se vlastně u nás úplně tak nenosí, a nebude to znít třeba, bude to znít trošku, že se vytahuju, ale z mýho hlediska jsem jakoby v té práci, co dělám, takový sebevědomější. Pořád si snažím uchovat tu pokoru, kterou nějakým způsobem je těžký s ní, s ním. Někdy s tím trochu bojuju uchovat si pokoru, ale víc si věřím, protože ten film, když jsem stál na začátku, tak jsem si skoro neuměl představit, že ten film bude hotovej a že bude mít hlavu a patu. Opravdu takhle složitý se mi to zdálo, a dneska mám pocit, že jsem prostě lepším filmařem a doufejme, že je lepším člověkem. Lepší filmař David Ondříček dnes odpovídá na mé dotazy. Já jsem si na závěr nechala takový krátký úryvek. Přečetla jsem si váš komentář, který běžel v rámci Vize z krize u nás na Českém rozhlase Plus. Nevím, jestli se mi ho teď podaří tady v té haldě papíru najít, ale udělám pro to maximum. Tak a vy jste řekl, cituju, kultura ožije v dubnu a když to dobře půjde, rozkvete v květnu. Očekávám kulturní tsunami. Tak to je vize z krize 1. února Davida Ondříčka. Čím to, že to neklaplo? To by mě taky zajímalo. Ukázalo se, že příroda je mocnější, než jsme si mysleli, a ten covid opravdu zamával nejenom s kulturou, ale s celým světem naprosto. A já pořád tomuhle, co jsem tam napsal, naprosto věřím, a věřím, že lidi budou dychtit po kultuře, akorát, že to tsunami prostě ještě prostě nejede. Ještě někde akorát, v moři. Akorát, že to nebude v květnu. Akorát, že to nebude v květnu. Já strašně doufám, že to bude teď v září, ale samozřejmě bude to velice těžké. Myslíte si, že je pro filmy obecně
Dobře, že teď zažíváme období takového přetlaku, že prostě těch filmů, které jsou hotové a nemohly se uvést a teď se uvádějí, že to nespůsobí něco jako filmovou inflaci nebo něco takového. Já doufám, že ne. Já jako vidím, jak těžko si lidi samozřejmě hledají cestu do kina a jak vidíte, tak třeba Amerika stále mlčí, ta ještě nic neuvádí. Takže já myslím, že se to dobře rozloží a že teď jdou český filmy, občas nějaké americké. Myslím si, že ten přetlak zatím takový není. V jedné větě, pane Ondříčku, jaký dopad na tu filmografii z toho dlouhodobého hlediska vlastně očekáváte? Nebudou chybět peníze třeba? Já mám pocit, v jedné větě to bude hrozně těžký, ale dobře. Stále věřím tomu, že lidi se rádi dívají na příběhy, které jsou sfilmované, takže já věřím v progres. A peníze budou? Jako nerozmyslí si dnes investoři 10krát, než dají nějaké peníze do filmu, když vidí, že tady teď na tom trhu je takový přetlak filmů? To bylo vždycky. Vždycky nebylo jednoduché najít peníze a na ty dobré věci se peníze najdou. Producent a režisér David Ondříček, jehož premiéra filmu, jeho filmu Zátopek, poběží tento pátek v Karlových Varech v rámci zahájení Karlovarského festivalu. Byl mým hostem a já jsem tomu ráda. Děkuju, že jste přišel. Já moc děkuju, mějte se hezky. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Tachecí.